V Litoměřické nemocnici byl zahájen projekt modernizace centrálních operačních sálů. Práce nyní probíhají v jedné polovině sálů. Operativa byla dočasně přesunuta do náhradních operačních sálů gynekologického pavilonu. Ačkoliv je rekonstrukce operačních sálů bez jakéhokoliv dopadu na výkon operativy procesně náročná, pacienti to nijak nepocítí, ujišťuje předseda správní rady nemocnice Radek Lončák. Ten zároveň žádá pacienty o trpělivost a pochopení v případě možných změn v plánování některých odkladních operačních výkonů. Stavební část projektu zahrnuje především výměnu podlahových krytin, včetně antistatických podlah na operačních sálech, instalaci nových elektricky otevíratelných dveří do operačních sálů a umývárem personálu, výměnu klimatizačních jednotek, modernizaci přísálových sterilizací a digitalizaci pracoviště s možností sdílení dat v rámci nemocnice a s možností video přinosu z operačních sálů, například pro výukové účely. Celá stavební modernizace má být dokončena do konce června letošního roku. Na celý projekt získala Litoměřická nemocnice dotaci ve výši necelých 50 milionů korun uznatelných nákladů, včetně DPH. Z toho je 42,5 milionů korun dotace regionálního operačního programu a 7,5 milionů korun činí spoluúčast nemocnice. Z toho stavební úpravy jsou v objemu necelých 11 milionů korun, včetně DPH.